A na jevišti už je opět Kurt Hübl. Zdá se, že vykládá autorovi tu historku s vysavačem. Ne, tak to jsem špatně pochopil, promiňte. Kurt žádá autora, aby vystoupil v nějakém klasickém dramatu. Tak to se rád podívám i já, typický Kurt. Bílý nebo černý? Jsou ti černý? Černý, měrej. Sváděla se. Zapomněla jsem. Od koho je káva? Od Žida. Od Žida? A proč ne ze spolku? Měli zavříno tehda, no to rozumí. Měli zavříno. Tohle je stuchá, nebo co? Děvčico nešťastná, ty jsi je otrávila. Otrávila? A já taká děvočka, cingilingiling, rada pijem vinečka, cingilingiling, rada pijem, rada... Babi! Co je? Proč nemám dědečka? Každý jako ten ščor přileze a répne, až krev v žilách se zastaví. Běž si hrát. Rada pijem... Babi, ty mluvíš jako ta paní včera v divadle. Která? Mariša. Bože, kdybych do toho kameňa mluvila, spíš by se ustrnul. Cože? Bydličky a nože. Jako ti sršni. Vši, co se na člověka sesypo a tak dlouho bžodajo a štípajo, až už štípajo. Co to meleš? Kávu. Kávy není nikdy dost. A nežádej jeden. Celý Francek. Babi! Co zas? Stejně vím, jak to bylo s dědečkem. Co se stalo, stalo se. No. Tady máš sirky a běž si hrát do stohu. Babi! Co zas? Když mi seženeš céčka a koupíš babetu, tak tě neprásknu. Dáš si kávu? Tak si čaj. Koupím ti babetu, budeš jezdit jako velký šohaj, dáš si kafe. A od koho je káva? Od Žida. A proč ne ze spolku? Měli zavříno. Tahle je stuchlá, či co? Já jsem z toho ze všeho tak otrávený. Babi! No? Jdu do toho z toho. Non-stop, já chci žít non-stop. Děvčico nešťastná, to ti jeden vávra nestačil. Nestačil. Právě se dovídám, přátelé, že si mnozí všimli, že postavu staré Mariši vytvořil sám autor.